Dobrý den. V kontaktní kampani se mě ptáte a na Facebooku taky, co je moje hlavní priorita. A v oblasti dopravy je to jednoznačně dostavba okruhu. Okruh tady na tomhle místě, kde stojíme, už mohl dávno stát, nebo se minimálně mohl začít stavět. Proč se poslední 4 roky na okruh zapomnělo a vůbec nic se nedělo? Je to jednoznačně tím, že ve koalici na hlavním městě Praze sedí i STAN. Starostové a nezávislí jsou dlouhodobě proti okruhu. A stačí si promluvit například se starostou ze Suchdola. Ten dlouhodobě i na toto téma v Suchdole vyhrává kampaň. Doufám, že se to v příštích 4 letech změní. Minimálně chci být zárukou toho, že politická vůle v této věci bude.